zdá se poměrně klidná atmosféra v poli. Žádný z koní není nějak nervóznější, takže věřme, že všechno bude hladce. Taky ten mi nechyběl moc. A start. Steeple Chase společnosti Konsek, čtvrtá kategorie na 4200 metrů, byla startována. Mostar míří do vedení a zavádí pole na první z 22 překážek. Mostar, Ronaldo King a také favorit Meadow Life se vyváží na blízké druhé pozici, ale je to tam hodně zhuštěné. Také Cape Witcher, Shebila, poměrně natlačení koně v té přední části pole na sebe. Angkor Wat začíná zhruba uprostřed kompaktního pole, za kterým zhruba s modelkou ztrátou cválá na posledním místě do Valvino. Teď se to na druhém skoku trošku protřídilo, někteří koně tam měli lehké problémy a zaostali. No a před Mostara už se dostává Ronaldo King. Ronaldo King v sedle s Lukášem Matuským ze stáje KK Metal. Tedy na první příčce, ale se tam přelévá, je tam stále také Mostar, zvenčí potom Meadow Life s Rostislavem Benčem. Na prvním ze série živých plotů zvenčí se propracovává na úrovni vedoucích koní také Angkor Wat. Na dalším živém plotu s lehkou ztrátou stále do Valvino. Na tribuní skok najíždí jako první Ronaldo King společně s Angkor Watem, třetí Mostar, dále Meadow Life a Cape Witcher. Shebila, Swan Princess, Gold Harry a Dovalvino. Takové pořadí teď lehce roztaženého pole. Bohužel začíná pršet. Slunečné intermezo v rámci dnešního poletí končí, mezi tím se na první příčku posouvá Angkor Wat. V jehož sedle zraněného Petra Foreta nahradila amatérka Tereza Podrázká. Navádí pole na anglický skok, ten se v tomto rozdílu skáče opakovaně. A zdá se, že Angkor Wat se za lesíkem odpoutává o nějaké zhruba dvě délky od Ronaldo Kinga. Na protilé rovině už je to více, na protilé rovině je to pět délek, možná šest, druhý Ronaldo King, třetí favorit Meadow Life, tento Angkor Wat pořádně nakopnul. A vzdaluje se soupeřům, výrazně zrychlil tempo a teď už vede o nějakých 10 délek před druhým Ronaldo Kingem, třetí Meadow Life, čtvrtý Cape Witcher, pátý Mostar, najednou je pole roztažené. Samozřejmě se soupeřům příliš nechce toto tempo akceptovat. Zástupce stáje Joli, který už tady letos vystává, aby dokázal zvítězit na překážkách, se teď dostává ke kamenné zdi, pořádně se rozpršelo. Na druhém místě Ronaldo King, třetí Meadow Life, na čtvrtém místě Cape Witcher, před zkušením skokem, ale Angkor Wat lehce to vzal širším obloukem a jeho náskok je poloviční. Druhý je Ronaldo King, tak to najíždí pole na Karlův vodní příkop. Angkor Wat, za ním potom Ronaldo King, třetí Meadow Life, čtvrtý Cape Witcher, dále Shebila, Mostar, Swan Princess, Dovalvino a Gold Harry na posledních dvou pozicích. Za lesíkem a kapkami deště nám mizí opět pole k anglickému skoku. Zdá se ale, že Angkor Wat má zatím dost sil, někdejší druhý z českého derby za Pacific Hillem. Na druhém místě Ronaldo King, zdá se, že Lukáši Matuskému to výrazně nevadí, že nemusí diktovat tempo, na protirovině vybíhá Angkor Wat stále s velkým náskokem, 6-7 délek na druhého Ronaldo Kinga. Třetí Meadow Life, na čtvrté místo se posouvá Shebila před Cape Witchera. Potom je tam Swan Princess, odstupem potom Mostar do Valvino a Gold Harry. Na diagonále teď razantně opět skočil Angkor Wat a stále skáče poměrně rychlém tempu a pomalu jistě se blížíme do rozhodující fáze dostihu, protože pole najíždí zahrádky a Angkor Wat má stále k dobru pět délek na druhého Ronaldo Kinga. Třetí potom Meadow Life, čtvrtý Shebila, před Cape Witcherem a Swan Princess, trojce Mostar do Valvino a Gold Harry už začíná ztrácet. Naposledy tomto dostihu se pole blíží na anglický skok a Tereza Podrázká zatím zdá se má všechno pod kontrolou. Angkor Wat se prezentuje dnes zatím jako suverénní skokan. Uvidíme, zda mu zbydou síly do toho finiše.
Zda to tempo nebylo přepálené, ale z lesíku vybíhá osamocen Angorvat bez Terezy Podrázké, takže na anglickém skoku. Zřejmě Angorvat ztratil Terezu Podrázkou a karty se míchají znovu. Meadowlife před Swan Princess a Kejvičrem, dále Šebilav a unavený Ronaldo King, dále ještě se ztrátou Dovalvino a Gold Harry. Takže se zdá, že tam došlo opravdu za lesíkem k dramatické situaci. Mezitím se posouvá na první místo Swan Princess s Adamem Čmělem. Dosud nenápadná účastnice v barvách stáje E-Jet Praha. Teď vede o nějaké čtyři délky před favoritem Meadowlifem. Třetí Cape Witcher, na čtvrtém místě ještě Šedila před Dovalvínem. Ale vedoucí Swan Princess už je v cílové rovině. Swan Princess Adam Čmiel jasně vpředu. Za ním se vydává na stíhací jízdu Rostislav Bench, sedle favorita Meadowlife, a snaží se zkrátit ten odstup, ale stále je to Swan Princess. Swan Princess před Meadowlifem, třetí bude Cape Witcher, ale kdo zvítězí? Swan Princess nebo Meadowlife? Swan Princess vítězí, tu i Meadowlife. Na třetí místo se posunul velkým útokem Dovalvino, čtvrtý Cape Witcher, tabuli stihla ještě Šebilav. Do cíle dobíhají Gold Harry a Ronaldo King. Takže do cíle se nedostala dvojice kolíní, Mostar byl zadržen a Angorvat ztratil při posledním překonávání anglického skoku amatérku Terezu Podrázkou. Já to hrál. 300, 500.